Ahoj, vítejte u nového videa, kterým je Souboj řasenek druhý díl. Já jsem první díl vydala už někdy v lednu, fakt jsem koukala na to, že už je strašná doba a od té doby jsem nazbírala další 11 řasenek, který jsem poctivě testovala, abych vám teďka tady o nich něco řekla. Na začátku chci říct to, že řasenka je hodně individuální záležitost, jedna z úplně asi nejvíc individuálnějších záležitostí, co se týká kosmetiky, takže to, že já řeknu, že mě vyhovuje, neznamená, že bude opravdu jako merbo moci vyhovovat i vám. To je jedna věc. Druhá věc, budu vám tady dávat samozřejmě fotky před a po řasence. Nevím, jestli to máte stejně, ale já to mám třeba tak, že jeden den mě ta řasenka vyhovuje úplně perfektně, takže na té fotce vypadá dobře, ale potom, když jsem ji zkoušela samozřejmě víckrát, tak třeba ta řasenka mě neudělala tak hezký řasy. Ono taky záleží na tom, jak dobře máte ty řasy třeba odlíčený. Pokud máte v kořinkách řas, třeba řasenku z minulého dne, tak vám potom ty řasy neudělá tak hezky, jako když je máte opravdu úplně čistý a tak dále. Takže samozřejmě vy tady uvidíte fotky, ale když potom vám třeba budu říkat, že ta řasenka mě nepřišla úplně tak dobrá, tak spíš jakoby věřte mně než té fotce. Takže to je druhá věc. No a já myslím, že se asi do toho můžeme pustit. Začneme od těch nejlevnějších řasenek a první je Forbidden Volume od Essence. Tahle řasenka byla v DM boxu, tak jsem byla ráda, že ji můžu vyzkoušet. Teďka to tady nevidím na té řasence, ale jako byla jsem si jistá, že to je top coat, že ji můžete použít buď to jako klasickou řasenku, anebo na jakoukoliv jinou řasenku, aby vám ještě dodala větší objem, větší dílku a tak dále. Nevím, kde jsem to četla a proč to teďka tady nevidím, ale to je jedno, já ji používám jako klasickou řasenku. Řasenka dělá nádherný řasy, prodlouží, zahustí, krásný efekt, s ním jsem naprosto spokojená. Problém mám takový, že se potom obtiskává. Já jsem ji měla, bylo docela teplo a potom jsem šla domů po půl dní, nebyla jsem ani jako celý den pryč a měla jsem ji pod očima. Takže tohleto prostě za mě jako úplně ne. Myslím si, že třeba na zimu by mohla být dobrá, pokud nebude sněžit, ale jako do tepla bych ji určitě nedoporučila. Další z těch levnějších řasenek je UMA Wow Mascara False Lash Effect a to je totální propadák. Tahle ta řasenka s těma řasama neudělala vůbec nic, ale když říkám, že jako vůbec nic, tak na té fotce pomalu ani není vidět, jako kde tu řasenku mám a kde ne, prostě nic. Je úplně brutálně suchá, má takový zvláštní kartáček, i když jako si nemyslím, že by jako nemohl nic dělat, ale nedělá. Takže jako tohleto určitě ne a už se těším, až půjde do koše. Další levná řasenka je hodně oblíbená Studio Lash 3D Volumatic Mascara od Miss Sporty. Tuhletu jste mě doporučovali vy právě po tom prvním díle Souboje řasenek, že ji máte hodně rádi a je super. Je super v tom, že dělá nádherný řasy, ona dělá dost podobný efekt jako Lash Sensational od Maybelline, to je taková ta růžová hodně oblíbená. Má i podobný takový zahnutý silikonový kartáček, tenhle ten typ kartáčku já mám hodně ráda. Já mám problém v tom, že se mě potom na konci dne drolí. Nevydrží mě prostě celý den a já mám ráda řasenky, obecně mám ráda kosmetiku, kterou nemusím přes den kontrolovat, nemusím se bát, že se mě bude někde něco obtiskávat, drolit a tak dále. A to bohužel tato řasenka dělá. Třeba vám to nedělá, ale já tady říkám prostě jako svoje postřehy a bohužel, i když řasy mám nádherný, tak se mě potom drolí. Další drogerkovka je Gaby 100% Volume Lashes od Gabrielly Salvete. Tahle ta řasenka je na můj vkus trošku taková suší, nedělá ty řasy špatný, ale nedělá ani takovej efekt, z kterého bych si úplně sedla na zadek. Já jsem ji používala, dejme tomu třeba týden, abych ji pořádně otestovala, trošičku se mě potom na konci dne drolila, nebylo to nic katastrofálního, ta od Miss Sporty se mě drolí víc než tahleta, ale určitě bych si ji nepořídila znova. Oni mají ještě různý druhy, nemají jenom růžovou, mají i jiný barvy, ty jsem neskoušela, ale nevím, no, není to nic, čeho bych si sedla na zadek. Za dobrou řasenku považuji tuhletu Great Lash od Maybelline, to je řasenka, kterou si myslím, že znají úplně všechny ženský, protože Maybelline má v tom svém portfoliu už na 20 let. Tahle ta řasenka se dá koupit normálně v drogerkách, na e-shopech, já ji mám z Polska, je levná, stojí opravdu, myslím, taky do stovky. A je super v tom, že má za prvý malý kartáček, který podle mě bude vyhovovat i těm, kdo máte třeba malý oči. Já mám třeba občas problém, protože taky ty oči nemám nějaký jako obrovský, že když je ten kartáček obrovský, je fakt takový ten jako megální, jako huňatý kartáček, tak se mě s ním docela špatně manipuluje, pak se mě to třeba jako obtiskává a tak a už prostě jsem vytočená a jako tohle prostě ne. Takže tenhle ten kartáček právě jak je takový maličkej, droboučkej, tak se s ním krásně manipuluje, takže bude právě vhodný i právě ty menší oči. A druhá věc je to, že tato řasenka se dá nádherně vrstvit. Takže v první vrstvě vám udělá takový jako hezký přirozený řasy a čím víc těch vrstev nanesete, tak tím prostě ty řasy máte jako hezčí a hezčí a máte takový ten víc wow efekt. Takže tahle ta řasenka, jo, čekala jsem jako nic moc, nebo že jsem vlastně jako nečekala nic moc, ale překvapila mě a chválím ji. Pak tu mám dvě sékry od Dermacolu Angel Lash a Devillash, začnu tou horší Angel Lash. O této řasence jsem se vždycky jenom jakoby dočítala a dozvídala, že je příšerná, hrozná, nejhorší, debakl Dermacolu a tak dále a tak dále. Takže popravdě jsem po ní ani netoužila, že by si ji jako koupila, ale potom mě ji přivezla švagrová se slovy: hele, tady máš řasenku, budeš to mít do toho řasenkového videa, ale prostě je úplně na hovno. Tak mi říká, o je, tak ještě další prostě, kdo říká, že je na prd. Takže jsem od ní nečekala vůbec, ale prostě lauter nic. A překvapila mě. Překvapila mě, mě nepřijde úplně příšerná. Má klasický kartáček, takový ten prostě huňatej. Já tyhle ty kartáčky nepreferuju, já preferuju obecně silikonový kartáčky. Tenhle ten kartáček je zahnutý. A jo, slepuje. Trošku slepuje, ale jinak jako dělá hezký objem, dělá hezkou dílku, jako dělá fakt jako relativně pěkný řasy. Já teda si k ní vždycky ještě beru nějakou silikonovou řasenku, kterou vlastně ty řasy potom rozčísnu a potom to vypadá dobře. Není to řasenka, kterou bych si pořizovala znova, který bych byla nadšená, ale na druhou stranu nemyslím si, že to je zas takový debakl, jak prostě o tom všichni říkají. Druhá je tady teda Devillash, která má taky ten kartáček vlastně dost podobný jako ta Angel Lash, akorát že není zahnutý. Tato řasenka je hodně oblíbená, celkově i hodně chválená, dost ženských ji používá. Já s ní jsem taky docela spokojená, dělá mě hezký řasy, na těch řasách drží celý den, ale taky mě trošičku slepuje. Takže já, i když si právě třeba taky dávám tuhletu na oči, tak stejně si potom ještě beru tu zelenou, moji nejoblíbenější L'Orealku Feline, nebo Feline, každý říká jinak, a to už je ty řasy rozčešu a potom jsem teprve spokojená. Takže jo, dobrá řasenka, hodně chválená, ale já k ní potřebuju ještě nějakou silikonovou. Nejnovější od Maybelline se jmenuje The Falsies Push Up Drama, dělala na ní reklamu shopaholic Nicole a tahleta řasenka... Na první pokus, na úplně první dojem jsem z ní byla nadšená, ale čím jsem ji používala jako víckrát, tak to nadšení šlo docela jako rapidně dolů, jo, tak jako takový schody to pak dělalo dolů, že jako super, to asi nepůjde, no to asi fakt nepůjde, no nevím, jo. Tato řasenka má silikonový kartáček, ten by mě teoreticky vyhovoval, ale má problém v tom, že ty štítínky jsou hrozně daleko od sebe. Já vám neřeknu, kolik milimetrů, já mám odhad jako klasická ženská, takže nevím, jak daleko jsou od sebe, ale jsou prostě daleko od sebe. A tím pádem, když vám ty řasy pročesává, tak vám neudělá ten vějířovitý efekt, který já miluju a který prostě u těch řasenek mám nejradši. Že vlastně máte jako jednu řasu jako druhou a všechny prostě vedle sebe jako v tom vějíři, ale ona vám udělá jako trs, chvilku nic, trs, chvilku nic, trs, chvilku nic. Jo, prostě vám dělá takový trsy a ani mě jako extra neprodlužuje ty řasy. Říkám, na první pokus jsem ty řasy měla nádherný. Nevím, jak se mě to povedlo, ale na druhý, třetí, čtvrtý prostě a další pokusy už jsem z ní nebyla tak odvařená. Takže není špatná, jakože by to byl nějaký průšvih, to určitě ne, ale nevím, jestli bych do ní šla úplně znova. Jinak co se týká výdrže, tam jsem problém neměla, tam mě držela celý den, nedrolila se, neobtiskávala, ale prostě ty řasy nebyly tak dokonalý, jaký já bych chtěla. Něco podobného bych řekla asi o téhletý False Lash Wings Sculpt od L'Orealu. To je taky vlastně úplně asi nejnovější řasenka od L'Orealu. Možná ne, možná jsem nějakou prošvihla, ale já mám tuhle jako nejnovější. Ona má speciální kartáček, já mu říkám sci-fi, Get the Look mu říká žraločí ploutev, myslím si, že jako oboje je docela jako, že to sedí. Tenhle ten kartáček je špatně udělaný, podle mě v tom, že má ty štětínky hodně krátký a tím pádem se ty řasy nedostanou úplně jakoby mezi ty štětínky a úplně to nepročesáváte. Jo, že je vlastně trošičku jako nalepujete jenom na ten kartáček a tím pádem nemáte ty řasy krásně oddělený od sebe. Takže já mám řasenky celkově od L'Orealu hodně ráda, nemám, nebo neskoušela jsem řasenku od L'Orealu, o který bych řekla, že je úplně jako špatná, že mě neudělá žádný řasy. To se mně ještě nepovedlo, protože mě přijdou obecně dobrý. Ale tohle to taky jako není nic, co bych, po čem bych ráda sahala, co bych prostě jako, že jo, mám tady řasenek hodně a každý ráno si říkám, tak si třeba dneska vezmu jako tuhle. A po této nesahám tak často, protože mně právě přijde, že jako ten efekt není úplně jako bombový. Co se týká výdrže, tam prostě to bomba je. Řasenky od L'Orealu mě drží úplně perfektně, nikdy se mě nestalo, že by se mě to potom po nějakých x hodinách obtiskávalo nebo drolilo, to ne. Ale ten efekt, prostě já bych tam ty štětinky potřebovala delší. A mám tu poslední dvě řasenky high-end zastoupení a jsou to miniatury. Ještě než začnu mluvit o řasenkách, tak musím říct, že miniatury já jako úplně nemiluju. Já mám prostě problém s tím, že jak to je krátký ta tyčinka, tak já se prostě s ní nemůžu pořádně rozmáchnout a tak to tam tak zvláštně jako pižlám. Nevím, možná kdybych ty řasenky měla třeba v plný verzi, tak bych třeba ten názor měla trošičku jiný. Asi by se úplně jako neodlišoval, že by byl jako dobrá, špatná, to asi ne, ale prostě ty miniatury pro mě nejsou úplně ideální. Začneme teda Too Faced Better Than Sex, která je hodně omílaná řasenka, buď to je nenáviděná, nebo je naprosto milovaná, málo kdy je něco mezi tím. Já jsem asi teda zrovna něco mezi tím, protože ta řasenka není špatná, nedělá špatný řasy, má klasický kartáček, takovej trošku do tvaru přesýpacích hodin. Hezky mě ty řasy prodloužila, hezky mě ty řasy zahustila, ale jako za ty prachy. Za ty prachy si myslím, že seženete v drogerce jako řasenku, která ty řasy udělá jako buď to stejný, nebo jako třeba lepší, jo. Protože tyhle ty high-end řasenky jsou drahý a já zastávám názor, že u řasenky opravdu neplatí čím větší cena, tím větší kvalita. Prostě u nějakých jiných produktů to taky je, ale u řasenek prostě podle mě ne. Takže tato řasenka mě teda drží, mě se nedrolí, což je problém hodně ženských, že se jim prej drolí a prostě jako, že jim nevydrží na očích jako pomalu ani 2 hodiny. S tím já problém nemám, ale neudělala mě ty řasy tak naprosto dokonalý, že bych jako si řekla, no tu musím prostě mít, jo. To ne, prostě za ty prachy. A poslední řasenka je Make Up For Ever, Smoky Extravagant. Tady u té řasenky mám problém takovej, že ona mě dělá hrozně moc přirozený efekt na můj vkus. Řasy mě udělá hezký, ale není to takový to jako wow, to jsou řasy. Prostě jsou takový krásně přirozený. A to já úplně nemiluju. Já mám prostě ráda ten wow efekt, kdy se na sebe podívám do toho zrcel a říkám si, tyjo, dneska ty řasy vypadají fakt krásně, jsou prostě jako hustý, dlouhý, černý, prostě jako wow. A to tato řasenka nedělá. Musím se s ní fakt jako hodně dlouho pachtit, než si udělám jakž takž nějaký efekt, který prostě stejně ještě nejsem úplně spokojená a stejně bych mu ještě přidala. Takže asi tak. To bylo teda 11 řasenek napříč vlastně různýma cenovýma kategoriema. Když bych udělala nějaký shrnutí, tak z levnějších, těch úplně jako nejlevnějších řasenek, tak to tady mám těch 5. Gabriella Salvete nenatchne, neurazí, prostě nic, co bych potřebovala znova. Wow Mascara od UMY. Tady okamžitě pryč, tu jako na těch řasách vůbec nepotřebuju, když nic neudělá. Pak je tady Miss Sporty, krásný řasy, všechno v pořádku, ale to drolení. Potom tady je Forbidden Mascara, nebo Forbidden Volume od Essence, taky krásný řasy, ale prostě bohužel se obtiskává. Pak je tady Great Lash, která je taky levná, taky si myslím, že se dá sehnat do 100, hodně moc často. A ta je za mě dobrá, nedrolí se, neobtiskává, dělá hezký řasy. Potom z takových těch dražších, ale pořád ještě jako levných, drogerkových, Maybellinka Já prostě si myslím, že jako jsou lepší řasenky, jak od Maybellinu, tak od jiných značek jakoby srovnatelných cenově. Pak je tady L'Orealka, ta už je vlastně dražší než třeba Maybelline a tak dále. Taky není špatná, ale prostě bych potřebovala ty delší štětinky a od L'Orealu je prostě pořád nejlepší ta zelená Feline, nebo Feline. A pak jsou tady tyhle ty high-end řasenky, Better Than Sex a Smoky Extravagant. Nevím, za ty prachy si myslím, že to nestojí a že seženete prostě lepší řasenky. Kdo jste neviděl to předchozí video o souboji řasenek, tak já vám dám odkaz do infoboxu, určitě se na to mrkněte, tam je dalších asi 10 řasenek. Já prostě asi tady zrovna jako v těle těch 11 dnešních řasenkách nemám řasenku, ze kterých bych byla úplně posazená na zadek a kterou bych úplně milovala, zbožňovala, jinou nechtěla. To mám pořád dvě řasenky z toho minulého dílu a to je ta růžová od She, která stojí 100 a potom zelená od L'Orealu, to je ta Feline. To jsou prostě za mě úplně nejlepší řasenky, které mě prostě dělají ty řasy nejkrásnější, hezky drží a tak dále. Tak jo, to už bylo z dnešního řasenkového videa všechno, určitě mi do komentářů napište, jestli to máte s nějakýma řasenkama stejně a vyhovujou vám, anebo úplně naopak a třeba mě vyhovujou a vám ne. Tak jo, mějte se hezky a uvidíme se zase u dalšího videa. Čau, čau.